První březnové zprávy jsou tady, vítejte u jejich sledování. Nedostačující plat, špatný pracovní kolektiv nebo jen životní změna, to vše může vést člověka k tomu najít si novou práci. Pro její získání je ale třeba mít kvalitně napsaný životopis a motivační dopis. A právě o tom bude první reportáž. Na toto téma uspořádala knihovna na sídlišti kurz s Martinou Kubíčkovou. Jeho účastníci se dozvěděli, jak správně napsat životopis a motivační dopis i jak se připravit na pohovor. Při pokusech o získání nového zaměstnání byste si měli dát pozor na několik věcí. Je to vlastně sepsání životopisu, ideálně na míru těm požadavkům té dané společnosti. Pak je velmi často požadovaný motivační dopis. Ten je hodně jakoby důležitý, protože je průvodním dopisem k tomu životopisu a tam vzniká obrovská výhoda toho člověka oproti té konkurence, když ho napíše správně. No a ve chvíli, kdy projdou touhle fází, tak potom už je to ta samostatná příprava na to výběrové řízení, kde už by se ten člověk měl připravit na to, co vlastně může nabídnout, jaké jsou jeho silné stránky, jako má třeba představu o platu. Měl by si určitě, tady hodně lidí chybujou, zjistit informace o té firmě, kam se hlásí a mít připravené i otázky na tu společnost jako takovou. Životopis by měl obsahovat základní osobní informace jako jméno a kontakt. Dále nesmí chybět nejvyšší dosažené vzdělání, dosavadní pracovní zkušenosti a případné osobní dovednosti, jako řidičský průkaz, jazykové schopnosti a podobně. Nejčastější chyba bývá při uvedení třeba e-mailové adresy. Lidi se nad tím kolikrát jako nezamyslí a dají tam adresu typu kočička@seznam.cz nebo semborec@volný.cz. A tak tady bych určitě zvažovala dát tam e-mail, který je více profesionální, to znamená ideálně jméno, příjmení. A další chybou je vkládání nevhodných fotografií. Někteří uchazeči si myslí, že když tam dají fotku z pláže nebo ve spodním prádle z boa, tak že jako pokud se nehlásí samozřejmě na modelku, tak není to úplně vhodné, takže pokud není výslovně žádána fotografie, doporučuji nevkládat. Důležitou součástí je i motivační dopis. Ten by měl vyzdvihnout, proč jste ideální uchazeč na danou pozici. U samotného výběrového řízení byste pak měli vědět informace o firmě, do které se hlásíte, a mít nachystané otázky na potenciálního zaměstnavatele. Také u pohovorů dělají lidé často chyby. Třeba že o sobě ten člověk tvrdí, třeba i v motivačním dopise nebo životopise, že je třeba umí zvládat stresové situace nebo jednat jako s nějakými kritickými nebo krizovými klienty. A když se ho zeptají na konkrétní příklad, ať uvede, tak velmi často tohle lidi neví a hodně často to, jako vypadá to dobře, když umí říct, jsem inovativní, ale potom, když se tady dobře, tak co inovativního naposledy jste jako dokázal a neumí ten člověk jako odpovědět, tak je to blbý. Takže tohle je věc, na kterou by se ti lidi měli připravit. S výběrem zaměstnání, životopisem a dalšími náležitostmi vám může pomoct buď osobní kouč, nebo si můžete vyhledat řadu informací online. Na internetu je totiž řada vzorů, ať už v podobě předvyplněných životopisů nebo motivačních dopisů. Vybrat si můžete také vzory s hezkým designem. Vždy ale záleží na pozici, na kterou se hlásíte. V únorovém tématu měsíce se budeme věnovat rekonstrukci bývalého koupaliště. Následující reportáž se bude týkat jeho historie, vzniku a následného uzavření, ke kterému došlo kvůli nevyhovujícímu technickému stavu, který upravovala vyhláška z roku 2004. Koupaliště ve Studénce bylo poprvé otevřeno v roce 1996 a fungovalo do roku 2007. Důvodem jeho uzavření byl nevyhovující technický stav. Aby bylo možné pokračovat v provozu, byly nutné rekonstrukce. Ty se měly týkat souboru zařízení, která měla za úkol kontrolovat kvalitu vody, její napouštění, zpětný odběr z bazénu, čištění a chlorování. Problém byl také nedostatek šaten. Tak ono to nebylo jenom o technologii, tam se změnilo víc věcí, tam se změnilo i kapacity šaten záchodu, jedna sprcha na celé koupaliště pro chlapy, jedna pro ženské, jako ty koje tam taky byly tři, v každé převlíkárně nebylo kde ani odložící věci, žádné odkládací schránky, jakože skřínky, nic prostě nebylo. Technologie jako byla tady použita pro zahradní a hotelové malé bazénky, takže to nevyhovovalo. V roce 2004 byla městu udělena výjimka proti nové platné vyhlášce na provozování koupaliště. Jejím obsahem bylo mimo jiné nařízení čištění vody nejen chemicky, ale i přes pískové filtry. Od otevření koupaliště došlo pouze k drobným opravám. K renovaci, která by ale vyhovovala nové vyhlášce, nedošlo. Tehdejší náklady na renovaci byly odhadnuty na částku přesahující 10 milionů korun. To se posuzovalo někdy v roce 2005-2006, pak byly volby.
A po volbách orgány obce, rada, zastupitelstvo přistoupili k tomu tak, že koupaliště bylo až do roku 2014 uzavřeno, nevyužívalo se ke koupání, protože tu rekonstrukci nikdo neprovedl. Areál bývalého koupaliště mohl pojmout až 500 návštěvníků a nabízel mimo bazénu také brouzdaliště pro děti, kurt na beach volejbal a travnatou plochu pro další aktivity. Ta se spolu s občerstvením využívá dodnes. Koupaliště zažilo 12 sezon a navštívilo jej několik desítek tisíc návštěvníků. Hlavním důvodem jeho uzavření bylo nesplnění hygienických norem. Situace se začala řešit až po nových volbách, kdy se změnilo vedení města. Tak my jsme do těch voleb v roce 2014 šli s tím, že s tím koupalištěm je třeba něco dělat, protože veřejné mínění si to přeje, jako byl to výrazný hlas obyvatelstva. Taky jsme neměli představu, jak to ještě udělat, jaké jsou finanční možnosti, no ale až postupem času seznámením se s tou situací během roku 2015 se začal ten problém řešit. Po několika letech se občané Studénky tuto letní sezónu konečně dočkají znovu otevření areálu. Tentokrát v podobě nového biotopu, kterému se budeme věnovat v pokračování tématu měsíce. Na 4. březen si knihovna přichystala přednášku s názvem Rusko řeky 2017. O své výpravě na třech ruských řekách na nafukovacím katamaránu přijede povyprávět Marek Šimíček. Společně s autorem se podíváme do oblasti polárního Uralu, na kousek Leny a hlavně 275 km řeky Oky ve východním Sajanu. Začátek je naplánován na 17. hodinu. Do Studénky opět zavítá historik Kamil Rodan, tentokrát s přednáškou Královské rody a paranormální jevy. Magie, okultismus a spiritistické seance se na konci 19. století staly módou, která přitahovala šlechtu i obyčejný lid. Pokud vás zajímá, jaká strašidla se pohybovala v královských zámcích nebo proč zámek Schönau opanovali poltergeisti, přijďte 11. března v 17 hodin do městské knihovny na sídlišti. Rodinné centrum si pro vás přichystalo besedu na téma úskalí řečového vývoje dětí do 6 let. Tu povede Milena Dvořáková, která se věnuje již řadu let problematice vývoje řečí a sama má logopedickou poradnu. Na přednášce se rodiče dětí předškolního věku seznámí s vývojem řeči u dětí a dozví se, jak podpořit správný vývoj komunikačních dovedností. Začátek bude 12. března od 16 hodin v rodinném centru. Charita Studénka pořádá přednášku na téma, jak pečovat o nemocného v domácím prostředí. Dozvíte se, jak se postarat o méně pohyblivého, částečně nebo plně imobilního člověka, jak podávat stravu, tekutiny a léky, nebo jak požádat o příspěvek na péči. Přednáška se uskuteční 21. března v zasedací místnosti bývalého domu s pečovatelskou službou od 16 hodin. V pondělí v podvečer vyjížděli hasiči k měření koncentrací ve vzduchu kolem zimního stadionu. Na tísňovou linku pravděpodobně zavolal někdo z okolí. Hasiči dorazili za pár minut na místo a začali s měřením úniku vzdušného čpavku. V té době, kdy už teda docházelo k měření a kdy došlo k tomu úniku hlášenému, tak už tady 6,5 tun čpavku odvezeno bylo, to znamená, šlo opravdu o zbytkovou záležitost. Pravděpodobně došlo k úniku malého množství vody, ze které se čpavek uvolnil a vlivem větru se dostal do okolního prostředí. Zásah hasičů si nevyžádal evakuaci, koncentrace čpavku byla totiž minimální. Na místě bylo zjištěno měřením nějakých 200 jednotek a jenom u prakticky nádrže s vodou, do které byl čpavek chytán, takže v blízkém okolí, když už se měřilo v okolí kolem stadionu, už žádné takové jednotky naměřeny nebyly. Krizové hodnoty nezachytilo ani čidlo ve strojovně zimního stadionu, které je nejblíže. Další dvě čidla jsou totiž u základní školy Sjednocení a mateřské školy na ulici Budovatelská. Na zimním stadionu v současné době probíhá rekonstrukce. Je tak možné, že únik malého množství čpavku nastal v souvislosti s některými pracemi. Do městské knihovny na sídlišti dorazil Karel Voříšek. Známý český moderátor představil ve Studénce svou knihu Štěstí se dá naučit. Slyšet jste mohli jeho životní zkušenosti z profesního i osobního života. Mimo televizní práce se Karel Voříšek ve volném čase věnuje i psaní knih. Ty má na svém kontě celkem tři a právě tu nejnovější s názvem Štěstí se dá naučit aneb můj život bez strachu a bez rohlíků představil v pátek 22. února návštěvníkům knihovny. Popisuju tam svoje peripetie, když se měnil jeden televizní dres za druhý, ty strachy, co se nám honí, víte, v hlavě a pořád přemýšlíme o tom, co si o nás okolí myslí a že nejsme tomu okolí dost dobrý a tak jak to z té hlavy dostat. No a potom
je tam taky můj návod, jak jsem během 3 měsíců přišel o 12 kg. No, docela dobrá ztráta. Jeho předešlá kniha byla sbírka básní, které psal v průběhu života a najdete v ní i pár písňových textů. Úplně první kniha, kterou publikoval, ale nesla název Jak být přesvědčivý a nestratit se v davu. Tu napsal ve spolupráci s Jitkou Vysekalovou, prezidentkou České marketingové společnosti. Ta je vlastně z mého oboru. Jak mluvit na veřejnosti, jak vystupovat. Jitka je výborná psycholožka, tak udělala takové antré ve formě různých testů a psychologického poznání člověka. No a já tam dávám tu rétoriku, jak mluvit na veřejnosti, jak být přesvědčivý a jak se nestratit nejenom v davu, ale nestratit sám v sobě. Karel Voříšek je k vidění na televizních obrazovkách jako moderátor bezmála 21 let a odejít z veřejného života zatím v plánu nemá. Podívejte, když tam nahoře dají, myslím úplně nejvýše, a když se zadaří, tak proč by ne? Ve světě je všude takový trend, že moderátor stárne se svými diváky. No a nakonec přitom sedím, takže jako není to nic fyzicky náročného a pak mě to baví. Kniha Štěstí se dá naučit nebude poslední literární výtvor českého moderátora. Ještě letos by totiž měla vyjít nová publikace o ajurvédě, což je forma indického alternativního lékařství. Hokejisté ze Studénky mají za sebou 2/4finálová utkání s Horním Benešovem. První sobotní zápas na stadionu v Bohumíně zvládli naši hráči na výbornou. Na ledě měli jasnou převahu a bylo to znát i z finálového skóre. Za záda benešovského brankáře totiž poslali celkem 8 puků. Soupeř se ale během 60 minut také snažil. Do studenecké brány ale prošly jen 4 střely. Další utkání je čekalo ve středu 27. února. Také v tomto zápase si s benešovskými poradili a zvítězili 4-2. Studénka tak postoupila do semifinálových bojů, kde se ve středu 6. března potká s Českým Těšínem. Na druhý semifinálový zápas, který proběhne 10. března, přichystali fanoušci HC Studénka výjezd autobusem. Sraz bude v 15 hodin před zimním stadionem. Další informace a cenu výjezdu zjistíte na telefonu 731 231 088. Dnešní zprávy jsou u konce. Na viděnou se s vámi těším opět za týden. Hezký den.